Hledáte hezké levné bydlení s vůní dřeva a přírody? Máte pocit, že pro svůj spokojený život potřebujete vlastní zahradu, kde můžete strávit léto se svou rodinou, přáteli a přitom potřebujete být ve městě? Tak byt v tomto domku v Ohrazenicích je pro vás možná ideální řešení. Tento domek stojí opravdu za pozornost. Je totiž po kompletní a velmi citlivé rekonstrukci bez nutnosti další údržby. Jeho dřevěné části jsou dlouhodobě a velmi dobře udržované. A opláštění je natřené speciální elastickou barvou s dlouhodobou zárukou životnosti. Domek má novou střechu, nové okapy i komíny, je tedy naprosto bezúdržbový. Nabízený přízemní byt je rovněž po rekonstrukci, včetně všech rozvodů, ústředního topení a nových oken. Pojďte se podívat, jak se tu bydlí. Již při vstupu zjistíte, jak citlivě a se vkusem je celý byt zrekonstruován. Na první pohled vás zaujmou perfektní dřevěné podlahy, dveře a obložky z masívu a plastová okna v dřevěných rámech. Při rekonstrukci byla částečně změněna i dispozice bytu. Najdete zde příjemnou kuchyň s jídelním koutem a dostatkem pracovní i úložné plochy. Obytná část se zajímavým zákoutím je prosvětlena řadou jižních oken. Ložnice má rovněž dostatek úložných prostor, balkon a dva praktické vchody. Toaleta je samostatná a koupelna, jak jinak, je rovněž nová, včetně kombinovaného plynového kotle s ohřevem vody. A z bytu můžete rovnou vstoupit i do velkého sklepa pod domem. Na zahradu máte jen pár kroků. Podívejte se, jak veliká je zahrada, kterou si koupíte s tímto bytem. Pěkná, že? Ta je rovněž dobře udržovaná, nově oplocená a nedávno zde byly vybudovány přístupové cesty ze zámkové dlažby. Zde najdete vše, co potřebujete. Garážové stání, kotec pro psa, vrtanou studnu, přístřešek pro kola a nářadí a pěkné místo na grilování skryté před zraky sousedů. Co říci na závěr? V těsném okolí naleznete školu, školku, doktory, supermarkety, restaurace i MHD, kterým se do města dostanete za 10 minut. Finské domky jsou prostě ideální místo pro pěkné bydlení s komfortem města. Tak přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, jak se tu bydlí.